Dobrý den ještě ode mě. Vítejte na druhém ročníku naší konference věnované opět hlavním tématům, které ovlivňují to, jak je svoboda slova a tlak na její omezování dneska vnímaná. Já jsem si tady nachystal pár takových úvodních poznámek, než se pustíme do toho programu a než předám mikrofon a žezlo Martině Kociánové, aby kočírovala první panel. Já jsem tu loni říkal, že nastal čas, kdy naše společnost už nebude chodit jenom na přednášky a debaty na akcích, které pořádají naši partneři, parlamentní výbory a podobně. Samozřejmě budeme tam rádi chodit dál, ale budeme také pořádat akce vlastní. A tím dneškem to samozřejmě nekončí. Já tady dneska mám vlastně takovou speciální příležitost vás pozvat na něco opravdu speciálního. 13. června odpoledne budeme pořádat debatu s oceňovaným americkým novinářem a jedním ze spoluautorů Twitter Files, panem Michaelem Schellenbergerem. Ta akce, kterou pořádáme společně s Cecílí Jílkovou, rozhlížím se, jestli ji tu máme, aby se k tomu přiznala, ona během dneška dorazí, tak ta akce je sice pouze pozvané a určitě mezi vámi jsou někteří, kteří tu pozvánku dostali, ale vy všichni máte šanci být u toho, pokud chcete. Pokud chcete zažít na vlastní oči Michaela Schellenbergera a myslím si, že dneska v oblasti investigativy okolo svobody projevu, okolo těch vládních zásahů po světě, asi těžko najít větší hvězdu. Jo, možná teda Elona Muska, ale tak toho zatím tady nemáme, možná i na něho někdy dojde, zatím to je teda Michael Schellenberger. Tak prosím vás, kdo máte zájem, tak tam v předsálí, vpravo tady u svícnu, je miska, krabice s jeho jménem, tak nám tam hoďte jenom vaši vizitku nebo nějaký papírek s jménem vaším a e-mailem, a my vám dáme přednost, jako účastníkům konference, přednost při obsazování těch uvolněných rezervací, které zatím máme. Já myslím, že se tam jako kdo chcete, dostanete. Do týdne, garantuji, do konce května nejpozději, dostanete od nás zprávu, jestli s tím můžete počítat. Takže 13. června odpoledne, čas přesný a místo, jak si odtajníme až těm potvrzeným, více informací o tom máte na našem webu. Tak to je první poznámka, myslím, že o Twitter Files tady bude dneska řeč. Druhá poznámka, že mají ty živá setkání smysl a že jsou nenahraditelná, jsem si ověřil před pár týdny v Bruselu na konferenci NatCon, to je, že ta konference, kterou se pokusili bruselští starostové rozpustit. A já teda můžu pouze doufat, že se nám to tady dneska nestane, že nebude policejní kordon stát před vchodem a nebude pouštět jako nové příchozí. No ale kdyby náhodou, jo, tak myslím si, že nějaké jídlo a víno už je navezené, jo, a že to tady přežijeme a možná to bude jako i lepší než v tom Bruselu, kde jsme teda trpěli hladem asi do půl třetí. Tento ročník má ve svém názvu titul Přežije svoboda slova boj s dezinformacemi, s otazníkem. Zdá se, že je mezi námi, nemyslím tady, ale ve společnosti docela dost lidí, kteří by byli ochotni vyměnit svobodu slova za možnost bránit šíření nepravdivých informací, nebo lépe řečeno informací, o kterých si oni myslí, že jsou nepravdivé. To je ten háček, jak si v tom skrytý. A právě Twitter Files, publikované Schellenbergerem a jeho kolegy Taibim a Weissovou, nám už ukázali, že vlastně cenzura to už není nějaký abstraktní pojem, o kterém můžeme akademicky debatovat. To je prostě dneska významný nástroj politického boje, bohužel. A v rámci toho boje se používá boj s dezinformacemi a boj s takzvanou hate speech jako záminky pro potlačování nepohodlných politických informací. Ať to je téma
covidu, Ukrajiny, migrace, dneska už i klimatu, jo, Green Dealu, genderu, sexuality. Prostě těch témat, že ho přibývá a všichni asi víme, která témata jsou nejčastěji cenzurována. Tak, co dát, jsem si tu poznačil. Jo, naši oponenti nám často opakovali argument Facebook, Twitter, YouTube. Ty všechny služby patří soukromým firmám a ty firmy můžou mazat, co chtějí. Můžou blokovat, koho chtějí, prostě bezdůvodně, je to jejich právo. Na to samozřejmě existuje spousta protiargumentů, které jsme opakovali po ty léta, ale tím já tu nechci zdržovat. Já jenom řeknu, že ten jejich argument prostě přestal platit. Tím zpublikováním Twitter Files přestal platit, protože ty korporace necenzurovaly z nějakého svého plezíru, že se jim to hodí do obchodní strategie a je pro ně obchodně výhodné si ten obsah jako nějak zužovat. Ne, vlastně oni reagovali na tlak bezpečnostních složek, v případě teda Twitter Files to byly americké bezpečnostní služby, byl to Bílý dům, které dostali zadní vrátka do těch služeb, aby si mohli na objednávku, vlastně objednávat si mohli ten typ obsahu, který má být potlačen, vymazán, nepuštěn dál. A to si myslím se už podobá tomu, co jsme u nás zažili v roce 2022, kdy vláda protiprávně zablokovala 20x webů a dodnes se vlastně vede soudní spor o tom, jestli to, ten její pokyn se dá vyložit jako příkaz anebo jako pouhé doporučení. Takže i vlastně o tomto se v Americe teďka povedou soudní spory, jestli Bílý dům to dělal jako příkaz nebo jako doporučení a kde je ta hranice, tak doufáme, že to pomůže i nám a českým soudům, ústavnímu soudu a dneska možná i soudu ve Štrasburgu, kam tady ta kauza poputuje, aby se toto nějak konečně rozhodlo. Tak a teď už možná k dnešní akci. Takže vás čekají tři panely, každý bude mít zhruba hodinku a půl. Mezi nimi je dost času nejen na oběd, ale i na vaše debaty v kuloárech, abyste si tam našli koho chcete oslovit, s kým chcete mluvit. Ten první panel se bude věnovat celkem jasně tomu, co můžeme čekat od uskupení kandidujících do eurovoleb. Ten druhý panel po přestávce bude věnován, řekněme, nerovnováze moci mezi státem, Evropskou unií, digitálními platformami a politickými neziskovkami při omezování svobody slova. A jak se tomu vlastně můžou občané bránit? A ten třetí panel odpolední pak bude asi nejpraktičtější a budeme tam vlastně řešit takové jako praktické aspekty občanského odporu proti svobodě slova, jaké dopady na nás bude mít unijní legislativa typu DSA, European Media Freedom Act. A já bych to nazval, jaká je taková ta realita všedního dne se svobodou slova. To, co my vlastně potkáváme každý den a budeme asi příštích měsících a letech potkávat. No, a loni jsem vám tu přál, abyste na té konferenci našli nejenom informace užitečné a nové kontakty, ale také nějaké spřízněné duše, se kterými se seznámíte. Tak to moje přání pro letošek samozřejmě v tomto zůstává, ale přidám k tomu také přání, abychom se tady dokázali bavit a diskutovat i s těmi nespřízněnými, jo, s těmi, se kterými nesouhlasíme. Že to si myslím, že je něco, co naše společnost naprosto zoufale potřebuje v tom tlaku na vynucování jednoho jediného správného názoru. A říkám to teda bohužel v době vlastně ve stínu toho, té tragické události, která se stala před pár dny na Slovensku. Takže na závěr vám přeji, abychom tuto sešlost využili i k tomu, abychom si dodali navzájem odvahu čelit těm cenzurním tlakům, čelit tomu vynucování toho jediného správného názoru, protože prostě už není moc kam ustupovat. A ty červnové volby do Evropského parlamentu jsou možná jednou z posledních šancí, jak zastavit tu cenzurní hydru, která nás tady neustále obklopuje
a která hrozí, že už dopadne na každého z nás velmi brzo. Takže přeji vám dneska hezký den. Těším se s vámi na debaty u vína po programu tam v předsálí. Tak a já už předám mikrofon a žezlo Martině Kociánové z Rádia Univerzum, aby podobně jako loni si už kočírovala svůj panel dle svého gusta. Děkuji Vlastimile, děkuji vám všem, že jste přišli. Dámy a pánové, vítám vás i já na konferenci o svobodě slova v prostředí našich médií. My si společně tedy položíme otázku, zda přežije svoboda projevu, boj s dezinformacemi. Diskutovat o svobodě projevu v prostředí v zemi, kde premiér definuje tento pojem tak, že občan má právo na korigované informace, je vpravdě oříškem. Navíc se velmi často pohybujeme v prostředí digitálních médií, která jsou z hlediska jejich rušení, řekněme, křehká, ale zároveň mohou vzbuzovat naděje a někdy falešné naděje. Jak to myslím? Za časů tady pana Vondry v minulém režimu byli lidé, kteří nesouhlasili s establishmentem odstaveni. Těm, co podepsali chartu nebo si pustili pusu na špacír, byla vyčleněna místa kotelníků, skladníků, knihovnic. V dnešní době si takovýto lidé mohou založit svůj blog, mohou si založit podcast a to vytváří dojem, a tady zdůrazňuji, vytváří dojem, že se svobodou slova je vše v pořádku. Pokud tito lidé vydrží veřejnou dehonestaci, pokud vydrží ze strany neziskovek snahu o jejich vyhladovění, pokud zvládnou opakované mazání svých profilů, tak se dá říct, že tak docela umlčení nejsou. Ale je toto vpravdě svoboda slova, o které mluvíme? Co by jim zbývalo, položte si tu otázku, co by jim zbývalo, co by nám zbývalo, kdybychom tyto technické vymoženosti neměli? Myslím si, že odpověď je poměrně jednoznačná. Místa kotelníků, skladníků a knihovnic. A tak při bližším ohledání zjistíte, že se nemůžeme opřít o svobodu projevu danou ústavou, ale o to, že technologický rozvoj je natolik rychlý, že se ho doposud nepodařilo právně svázat. Ale ta snaha tady je a právě o ní bude v tomto panelu dnes řeč. Prozradím vám ještě, že první část této konference, jak vidíte, je věnována našim politickým reprezentantům. Jsou to lídři eurokandidátek, anebo ti, kteří jsou na těchto eurokandidátkách maximálně do třetího místa. Nejprve jsme oslovili parlamentní strany, ne vždy jsme byli úspěšní. Myslím si, že můžu říct, že zástupci České pirátské strany a STANu se z časových důvodů omluvili. Danuše Nerudová a Jan Farský nabídku účasti nereflektovali. A na uvolněná místa tedy dostali přednost zástupci neparlamentních uskupení, a to na základě preferencí v průzkumech a také v jejich aktivitách v uplynulých dvou letech v oblasti svobody projevu. Třeba nejedou pro nás. Milí přátelé, všichni naši mluvčí se mohou představit, mohou říct, jaký je jejich postoj ke svobodě slova a co vlastně od nich v této oblasti můžeme v případě zvolení čekat. Já jenom vás, pánové, upozorním, že každý máte 3 minuty. Já si tady zapnu stopky, aby to bylo fér. Vždycky po 2 minutách lehce cinknu, jen tak zlehinka, abyste věděli, že do konce vašeho projevu zbývá minuta. Já ještě všechny naše mluvčí a hosty představím. Je tady se mnou pan Ondřej Knotek, europoslanec za ANO. Alexandr Vondra, europoslanec a místopředseda ODS. Petr Mach, SPD Trikolora, kandidát na europoslance, stejně jako Ondřej Dostál, nezávislý za SDSN, kandidát Stačilo. Filip Turek, přísaha motoristé sobě.
Libor Vondráček, předseda Svobodných. A zatím ještě ne politik, Daniel Vávra, spoluzakladatel a předseda správní rady SOSPu, Společnosti za obranu svobody projevu. Takže pánové, znáte už podmínky. Jako první poprosím o slovo pana Ondřeje Knotka, europoslance, a já si tady už s dovolením chystám, jak jsem slibovala, aby to bylo fér, tak stopky, abyste si nemysleli, že si vyřizuju SMSky. Tak, je to vaše. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za možnost být s vámi tady v tomto krásném prostředí. Svoboda slova, svoboda tisku a teda i toho digitálního prostoru je prostě jeden z klíčových faktorů, ukazatelů demokratičnosti státu a řekněme vyspělosti občanské společnosti. Takže není možné na ní rezignovat, není možné o ní se neucházet, není možné o ní bojovat. My jako hnutí ANO s tím máme i osobní zkušenost. Zhruba někdy v roce 21 a 22, letos už je to lepší, tak jsme viděli, jak dokonce i někteří protikandidáti nám chodili rušit naše vystoupení, naše meetingy, což prostě nebylo správné. Ono, když potom vidíte, že vlastně občan má příklad, že volené elity v úvozovkách, zástupci z Bruselu, se dopouští určité formy cenzury a takzvané i cancel culture, tak to je problém. Já to viděl v Bruselu, kdy místo předseda Evropské komise zodpovědný za tu klimatickou politiku se bavil s těma, který mu kývali. S těma, který mu nekývali, řekl, vy nebráníte planetu. Vy nechcete zachránit planetu. Váš názor není důležitý. Dokonce se stávalo i to, že pak ty pracovní skupiny evropských úředníků konzultovali především s těma, kteří říkali ten názor, který chtěli slyšet. V Evropském parlamentu, představte si, že tam ta většina funguje tím způsobem, že pokud je nějaký europoslanec, který, řekněme, nesouhlasí s tou evropskou integrací tolik, čím méně s ní souhlasí, čím méně souhlasí s Green Dealem, čím méně souhlasí s migrací, tak je více a více izolován a na ty takzvané největší, takzvané extremisty je dokonce uvalen sanitární kordon. A je jedno, co předkládají, hlasuje se správně minus, protože to předkládají tito lidé. Ne to, co předkládají, ale kdo to předkládá. My jsme proti tomu jako europoslanci z ANO vždycky bojovali. I třeba v naší skupině jsme se dostali do takového dizentu. Prostě tohle to nikdy nemůžeme připustit a budeme se snažit v těch nadcházejících letech, je to o tom Evropském parlamentu, o tom Bruselu, samozřejmě dá se bavit i o tom, co chceme dělat v rámci České republiky, tak ty klíčové legislativy, které již byly přijaty, jsme připraveni poslouchat ten názor o tom, jestli se aplikují tak, jak mají a jestli byly navrženy správně. Pokud dojdeme k tomu a vaše zpětná vazba bude o tom, že je potřeba Digital Service Act nebo ten nástroj na svobodu médií revidovat nějakým dílčím způsobem, jsme na to připraveni a na půdě Evropského parlamentu budeme vždy vystupovat proti tomu sanitárním kordonu a proti tomu, aby ty elity evropské, cíleně říkám elity, já se osobně za elitu nepovažuji, aby dbali názor všech zvolených a ne jenom proto, že se jim nelíbí a že říkají pravý opak většiny, aby byly poslány vlastně mimo pozornost. Děkuji. Děkuji vám. Musím říct, že by se to krásně poslouchalo, kdyby člověk nevěděl, že ANO jako jeden muž hlasovalo pro DSA. Ale k těmto věcem se teprve dostaneme. Pánové, máte tam tři mikrofony. Poprosím vás, abyste jeden na chvíli půjčili panu Vondrovi, alespoň tedy na ty tři minuty v tuto chvíli. Pane Vondro, máte slovo. Aspoň na tři minuty a funguje vůbec? Funguje. Funguje to, jo. Uh-huh. Dobrý, tak hezký dobrý den vám všem. Z mého hlediska svoboda slova je samozřejmě klíčová hodnota, naprosto nezbytná pro řádné a dlouhodobé fungování demokracie. Za prvé, myslím si, že jsem tady jeden asi z mála, možná jediný, který za to šeli sedět kdysi do vězení, kdy skutečně se za to jako muselo ručit i tímto způsobem. To já si jako pamatuju, samizdat jsem léta letoucí dělal a vím, co to jako obnášelo. Myslím si, že to přirovnání k té dnešní situaci není úplně tak na místě, jako myslím si, že jako 100% jsem si jistý, že
pražský magistrát, jako v tomhle je ta situace u nás, bych řekl, lepší třeba než v Belgii nebo v Německu, sem určitě jako nevyšle policie, aby tohle shromáždění nějakým způsobem umlčelo, jo. To jako si myslím, že jako 100% tomu dávám, jo. Ale myslím si, že tedy jako by to plnohodnotné srovnání a ty paralely jako s tou situací za komunismu není úplně na místě. Z druhé strany ta titulka té dnešní akce si myslím, že na místě zcela je, protože svoboda slova je pod stoupajícím tlakem v posledních letech. A to bych řekl především ze dvou směrů. Jednak je tu ten tlak takových těch jako mainstreamových liberálních elit z Ameriky, z Británie, dneska i v Evropě, Německo, myslím, v tom má čelné místo, které pak pod tím společenským tlakem vede k tomu, že se nám šíří pekelně autocenzura přes prostě ty imperativy té politické korektnosti a tohodle. A tady, myslím, je to nejdůležitější prostě mít odvahu prostě mluvit. Jo? A to je, myslím, ta společnost tady, já si nesmírně vážím ty její práce. Druhá věc je ta, že jsou tady ty legislativní akty, které k nám směřují z Bruselu. Já jsem nepodpořil ani jeden z těch, kterými vy se tady zabýváte. Nepodpořil, ale vzdržel se hlasování. Ale k tomu, ano, až proberem. Tak poprosím, aby se nám představil se svým postojem a pohledem na svobodu projevu a na to, jakým způsobem by tato práva hájil v Bruselu Petr Mach. Děkuju. Paní, jsem slyšet? Jste slyšet. Já děkuju za uvedení a vážím si toho, že máme velmi pozornou moderátorku, která dokáže doplnit to důležité za těmi úvodními projevy. Strašně moc si vážím práce pana Veselého a všech vás, kteří se podílíte na činnosti této organizace, považuji to za strašně důležitý. My jako SPD a Trikolora máme v našem volebním programu pro ty evropské volby napsáno, že boj za svobodu slova a že vůbec tu myšlenku svobody slova, právo na svobodu slova považujeme za posvátné, máme tam takovéhle slovo posvátné, protože to považujeme vlastně za problém prvního řádu, zatímco náš boj proti migračnímu paktu, Green Dealu, je až boj proti boj jako druhého řádu, protože když nebudeme mít tu svobodu slova, tak k čemu nám je si myslet, že je migrační pakt špatný, že je Green Deal špatný, když se ty naše myšlenky nedostanou k uší voličů, k uší lidí. Jak řekl jeden francouzský myslitel, připisuje se to Voltaireovi, tak on říkal: hluboce nesouhlasím s vaším názorem, ale do smrti budu bránit vaše právo ho říkat. Další část projevu jsem si tady přečetl na jednom z triček, citát George Orwella, který říká, pokud vůbec je k něčemu myšlenka svobody projevu, tak proto říkat názory, se kterými druzí nesouhlasí. Ještě bych mohl doplnit citát, myslím, že to je od Rona Paula, amerického politika: no přeci svobodu slova nemáme proto, abychom se bavili o počasí. Jinými slovy, z toho plyne, že jakýkoliv pokus omezovat svobodu slova jde proti samotnému principu svobody slova. Proto musíme hájit svobodu slova absolutně. A já vůbec, jako, je mi nepochopitelné, jak někdo může přijít vůbec s myšlenkou pojmu dezinformace. Prostě je názor, je nějaký popis faktu, ten může být přesný, nepřesný, pravdivý, nepravdivý, ale každý má právo říkat svůj názor, každý má právo říkat nějaké své tvrzení a pokud se to ostatním nelíbí, když někdo řekne, že Země je placatá, tak mají přijít se svými argumenty a říct, že tomu tak není. Ale jakékoliv názory nebo informace potírat, nějak zhora označovat, že jsou nějaké správné a nějaké nesprávné, je strašně zlé a musíme proti tomu bojovat. Děkuju. Děkuji Petru Machovi.
Musím říci, že je vlastně velmi prekérní situace diskutovat o dezinformacích, když sám bývalý vládní zmocněnec pro dezinformace Michal Klíma byl po dlouhých měsících usilovné práce nucen přiznat, že neumí tento pojem definovat v trestním zákoně. Ale o to víc se o to samozřejmě snaží. On už tedy v této funkci ne. Poprosím Filipa Turka, aby se chopil mikrofonu a řekl, co má na srdci on. Dobrý den, mé jméno je Filip Turek a děkuji organizátorům, děkuji SSP, děkuji vám všem, že jste přišli, děkuji Gabriele Sedláčkové, která mě přemluvila, pozvala jsem, abych sem dorazil. Já nerad se opakuji, takže nebudu říkat pár věcí, co už tady padlo, ale rozhodně já, pokud zasednu v Europarlamentu za koalici Přísahy a motoristů, tak se ani nezdržím, ani nebudu hlasovat pro, ale budu hlasovat proti jakýmkoliv snahám řešit svobodu slova nebo řešit cenzuru, řešit hate speech, řešit něco jako je Digital Services Act na nadnárodní úrovni a nenechat si pouze naší právní úpravu, která funguje podle mě skvěle, protože svoboda slova, i když je pro mě posvátná, tak samozřejmě nemůže být absolutní a v našem zákoně je popsána velmi dobře. To znamená šíření nějakých poplašných zpráv, šíření dětské pornografie, urážky, nebo ne urážky, ale spíše, dejme tomu, pomluva. To jsou všechno věci, které v našem právním systému jsou popsány, takže úplně nesouhlasím s tou obhajobou svobody slova. Absolutně, myslím si, že absolutní není, ale je velmi dobře popsána v našem právu. Jakákoliv snaha o to potlačovat dezinformace, většinou ze strany dezinformátorů, kteří věří tomu, že když destruujeme evropský automobilový a jiný průmysl, tak ochladíme planetu, tak já sám je s nadsázkou označuji za dezinformátory, protože oni tato slova používají. Ve skutečnosti to jsou pouze pitomci. Takže nemyslím si, že by měla jakákoliv elita, jakákoliv politická síla v žádné zemi na světě určovat, kdo má a nemá pravdu, kdo má nebo nemá blbý názor. Myslím si, že každý má právo i na sebeblbější názor, má právo na to se plést a nikdo by ho, pokud tím opravdu vyloženě někoho neohrožuje, neměl nějakým způsobem za to penalizovat nebo ho odsuzovat a tak dále. U těch sociálních sítí tam je to trošičku opravdu komplikovanější, protože jsou to soukromé subjekty, jak jsme říkali, na to je asi dlouhá argumentace, tady se nevejdeme do 3 minut. Já sám jsem zažil cenzuru na sociálních sítích v podstatě 2-3 roky v kuse, potom se to přirozeně přehouplo, takže svoboda slova jednoznačně je zásadní téma. Už mi zvonil zvoneček, takže já se za 3 minuty ani nezahřeju. Ještě minuta. Dobře. Takže jednoznačně my odporujeme jakýmkoliv snahám ze strany Evropské unie, aby řešila tyto pojmy u nás. A rozhodně jsme i proti snahám třeba v dávné době nebo dlouhodobě se o to snažila paní Jourová, kterou tam vyslalo ANO, aby se stalo co nejhorší pro třeba Twitter, který začal provozovat svobodu slova. A je úplně jednoznačný, že i ve Spojených státech, dneska už tady padlo, že o tom bude řeč, že ovlivňovali volby pomocí toho, že označili někoho za dezinformátora nebo za nevhodného pro to, aby se vyjadřoval na sociálních sítích. Padlo to tady, že to je na úrovni Evropského parlamentu. Takže tohle je něco, co do moderní společnosti v žádném případě nepatří a my proti tomu budeme vždycky vystupovat a já za jakoukoliv cenu. Děkuji. Děkuji Filipu Turkovi. Poprosím, aby se nám představil Ondřej Dostál. Dobrý den, dámy a pánové. Mě je potěšením vystoupit na tomto semináři jako reprezentant koalice Stačilo, která se dalo dohromady na základě toho, co nás spojuje, ne co nás rozděluje. A právě důsledná ochrana svobody projevu je jedna z věcí, na kterých jsme se jasně shodli. Já jsem za covidu učinil velmi osobní zkušenost s legracemi, jako je pojem dezinformací, cancel culture, deplatformingu. Jsem schopný to i zprostředkovat, byť Pirstan dnes chybí. Dovolte mi tedy hlasem neškoleným mezi přáteli, se kterými se za lockdownu setkávali na bytových seminářích, říct několik tezí, přesně 3. Za prvé, svoboda projevu není nějaký abstraktní ústavně právní koncept, ale důsledný nástroj zpětné vazby, aby se společnost vyhýbala chybným rozhodnutím a dokázala se dostat z chybné koleje. Jenom taková společnost, která umožňuje svobodu slova, tak se nezapouzdří a dokáže prosperovat. Vezměme si jako příklad země nebo společnost, kultura, která si myslí, že za mě placatá,
asi nedokáže obeplout zeměkouli a bude prohrávat v mezinárodním obchodu. Společnost, která si myslí, že vědy neexistují, patrně vymře na nejbližší virózu. Na druhou stranu společnost, která tvrdí v listopadu 2021 slovy ministryně, že neočkovaný je potřeba stížit život, tak taky nebude prosperovat. Společnost, která zakazuje dětem, aby sportovali, aby chodili na hokejové stadiony, patrně za 10-15 let prohraje se Švédskem. Doufám, že ne teď. Jo, doufám, že se z toho vyhrabeme. Takže tento zpětnovazební mechanismus je ten pravý důvod, proč musíme svobodu slova chránit. Jako právníci děláme rádi historické exkurzy, již staří Římané používali generativní AI, no to asi ne, ale práce s informacemi, technologická změna, zpravidla měla disruptivní efekt na společnost, ať už to byl vynález knihtisku, šíření novin, mass media, ale tento disruptivní efekt nebyl vždycky špatný, někdy byl kladný. Samozřejmě, protože informace jsou moc, tak to změnilo mocenské poměry. My se tomu nesmíme bránit, byť bychom byli z mladé pohledné generace, pro které e-mail byl ještě do 20 let barva a ne nástroj komunikace. Ale na druhou stranu musíme trvat na tom, aby nakládání s mocí zůstalo pod kontrolou v demokratickém státě ústavních principů a veřejného dohledu. A poslední věc, některé principy jsou neměnné. Pomluva je pomluvou, ať ji někdo napsal na hliněnou tabulku, nebo ať někdo řekl v televizi, že někdo jiný tady napsal proruský dopis na ambasádu. Stejně tak hate speech, nenávistný projev, je stejný, ať už někdo říkal, Kartágo musí být zničeno, nebo někdo jiný říkal, že Palestince musíme vybombardovat. Tyto nástroje mají trestně právní popis, nepotřebujeme pracovat s žádnými novými pojmy dezinformací. Na to, abychom před těmito jevy chránili, stačí vymáhat to, co tady vždycky bylo. Tyhle ty principy, dámy a pánové, které jsem nastínil, zachovám já i moji kolegové v Evropském parlamentu. Proč byste mě to měli věřit? Prostě protože jsem tak činil dosud. Děkuju vám. Ondřej Dostál, kandidát Stačilo, a už je tady Libor Vondráček, předseda Svobodných. Jako svobodní asi nemůžeme být pro nesvobodu slova, to bychom se museli přejmenovat, tak doufám, že i nám to můžete věřit, že za svobodu slova budeme bojovat. A snad to dokazuje i to, že za svobodu slova jsme bojovali před dávnou dobou, v době, kdy to ještě nebylo tak atraktivní téma. Já mám velkou radost, že dneska se nás tady sešlo tolik, že tu máme vyloženě společnost, která má za cíl bránit svobodu projevu, a že těch lidí, kteří si uvědomují, že tady ubývá svobody projevu, je čím dál tím víc. Mám pro vás dobrou zprávu. Podle exkluzivního průzkumu pro TV Nova, kdy zkoumali názory nespokojených voličů pětikoalice, kterých je prý 50% těch nespokojených, tak 56,7% těchto nespokojených voličů pětikoalice vyčítá současné vládě, že zavádí cenzuru. Možná je to pravda, možná ne, na to si asi každý udělá názor sám, ale fakt je ten, že i tato populace si uvědomuje, že je něco v nepořádku. Nenechme se ukolébat tím, že dneska už se nebavíme o cenzuře. Možná jste si všimli, kdy Piráti představili svůj plán boje s dezinformacemi. Oni tam slovo cenzura určitě nepoužili. Ale používají ty stejné argumenty, jako používali ti, kteří se pojmu cenzura neštítili. Když se tady zaváděla cenzura v době, kdy jsme ještě v ústavě neměli napsáno, že cenzura je zakázaná, tak prostě ti cenzoři říkali ty stejné dobré důvody, proč máme zavést cenzuru. A dneska slýcháme úplně stejné argumenty, proč máme takzvaně bojovat s dezinformacemi. Jako právník se snažím přemýšlet trošku strukturovaně, takže vidím tady ten problém, že má vlastně dvě strany jedné mince. Na jedné straně se blokují a trestají ty nežádoucí projevy, no a na druhé straně se pomáhají a privilegují média, která jsou ta správná. Ať už je to v legislativě EMFA, anebo v případě, kdy dneska máme sypat do České televize daleko více peněz, i když se na ní nekoukáme. Tohle to jsou dvě strany jedné mince, na které tu snad bude čas, abychom si je postupně prošli. A já si myslím, že je důležité si uvědomovat nejenom to, že něco se na nás chystá, ale že už se tady mnoho nedobrého v oblasti ochrany svobody projevu stalo.
Možná jste několikrát zaznamenali různé soudní excesy, se kterými třeba nesouhlasíte, takže já jsem toho názoru, že naše předpisy nejsou úplně v pořádku, že už existující předpisy je potřeba opravit, že tam máme obecně formulované verbální trestné činy, které dávají příležitost zneužít této obecné formulace, aby se někteří lidé za velice podobné projevy trestali a jiní netrestali. No a když tady byly ty citáty, tak mně se velice líbí citát Adama Růžičky z H21, nebo nevím, jestli to vymyslel, ale slyšel jsem to od něj. Když ubývá svobody projevu, je to velice podobné, jako když ubývá kyslíku. Často si toho všimneme, až když už je pozdě. Doufám, že my se z toho poučíme, všimáme si toho včas a že toho, aby nám svoboda projevu ubyla, zabráníme. Tolik Libor Vondráček. Pravdou je, že se to takzvané Overtonovo okno skutečně posunuje a my se dnes už nedivíme věcem, kterým bychom před 25 lety nemohli uvěřit. Naprosto vážně diskutujeme o tom, že v tom filmu o husitech bylo málo černochů, takže pravděpodobně je režisér rasista. Vůbec nám nepřijde divné, že si paní Juárezová, teď už paní, vzala plyšového panáka a sezdala se s ním, a přestože jí předtím prý byl nevěrný, jsem se dočetla. Tohle všecko akceptujeme, čteme to v novinách, stejně tak, jako se vlastně dneska radujeme, že nás jako nepřijdou rozprášit. Možná je to proto, že tady není pan Orbán, možná je to proto, že tady není kandidát na francouzského prezidenta, možná, že je to proto, že jsme pod rozlišovací schopnost, ale v každém případě to, co nám dokáže už dnes i v oblasti svobody projevu udělat radost, by se nám ještě před několika lety zdálo jako naprostou samozřejmostí. Já poprosím našeho v tuto chvíli maskota Daniela Vávru, aby tím chci říct, že není politik, ale je to spoluzakladatel a předseda správní rady SOSPu, takže rozhodně má k tomu co říct. Dobrý den, děkuji, že jste všichni takhle hojně přišli. Já nikam nekandiduju, ani se k tomu nechystám, nicméně ani jsem neseděl za revoluce, protože mi bylo 14, když začala. Nicméně mám velmi osobní a velkou zkušenost s cancel culture, přesně kvůli těm husitům. A mám i takovou, že ne tady lokální, ale celosvětovou, a to tak, že o mě psal New York Times, CNN, El País a Süddeutsche Zeitung, že jsem šovinistický rasista, právě kvůli tomu, že kvůli těm husitům. A věru to nebylo jako příjemná zkušenost, a co na ní bylo vlastně takového hodno vypíchnutí, tak je fakt, že všichni ty, kdo o tom psali, tyto jmenovaní v úvozovkách novináři, se odmítali s námi o tom bavit, protože jsme ti ohavní, nechutní lidé, se kterými se jako nebaví, jenom se o nich píše, že jsou ohavní a nechutní, a natož, aby se jim dala nějaká možnost se obhajovat třeba, protože obhajování nechutných věcí prostě nepatří do současné společnosti. To bylo jako, to bylo to nejšílenější na té zkušenosti. Dokonce, když jeden web mi poskytl prostor, a teď se bavíme o počítačových hrách, pozor na to, jako o počítačových hrách, když mi jeden web poskytl prostor, abych se teda obhájil, a já jsem se tady obhájil, tak ten web byl 14 dní pod DDoS útokem následně, polovina redaktorů dala výpověď a změnil majitele následně po tom rozhovoru. A to byl jako velký herní web, jako mezinárodní. Takže jako tohle způsobilo to, že mi poskytli možnost se vyjádřit k obviněním, které na naši adresu byla vznesena. Takže tolik jako, a to je v roce 2016, takže to je 8 let, od té doby se věru nic moc k lepšímu nezměnilo. Možná jenom to, že to Overtonovo okno se odvírá malinko díky lidem jako Musk, se odvírá malinko jako zase na opačnou stranu. Já bych tady ještě, Piráti teda odmítli nabídku sem přijít, a já jsem včera viděl jejich spot, kde píšou, že bojí proti autoritářům. Což je zase zajímavý, protože kdo je dneska autoritář? V Polsku vyhrála liberálně demokratická vláda, začala činit čistky, za které by pravděpodobně Evropská unie, kdyby to dělala ta předchozí vláda, vyloučila z Evropské unie, protože nebo by prostě jim na ně uvolila brutální sankce, protože ty čistky, co se teďka dělou v Polsku, se vlastně o tom si mohlo PiS nechat zdát jenom. Takže děje se tam to samé, akorát v jiném duchu. A kdo je tady teda autoritář, se kterým je potřeba bojovat? No a
Poslední věc asi v tomto krátkém čase, tak já jsem teďka slyšel komentář jistého Davea Smise, což je libertarián, stand-up komik a politický komentátor americký, který prohlásil, že bohužel konzervativní a v uvozovkách pravicové strany plní v posledních jako desítkách let pouze roli jakési stafáže pro liberály, kteří vždycky proti něčemu strašně bojujou, prohrajou, a když se potom dostanou k moci, tak místo, aby to vrátili na původní jako level toho, kde to bylo, tak vlastně s tím vůbec nic neudělají a začnou bojovat proti něčemu jinému, co je momentálně aktuální teda téma. A tímhle se to, jako ta společnost posouvá čím dál tím víc k těm horším věcem. A to mně přišlo úplně prismatický, protože to přesně tak je. Republikáni v Americe bojovali strašně proti Obamacare, byla to naprosto klíčová věc. A ve chvíli, kdy se dostali k moci, tak než jich zrušili, ale přenastavili. A teď to říkají taky, a když vyhrajeme volby, pozměníme Obamacare. Přičemž bojovali strašně proti tomu, aby ta věc vůbec existovala. A když se dostanou k moci, tak už se nesnaží zpátky vrátit tu situaci tak, jak ji považovali, nebo se tvářili strašně, že je správná. Což si myslím, že je teda i případ toho Evropského parlamentu často, kde mnoho lidí deklamuje mnoho věcí, ale následně realita je zcela opačná. Děkuju. Tolik Daniel Vávra. Pánové, teď diskuze, která se bude týkat především těch evropskounijních zásahů, DSA, EMFA. My se konkrétně DSA a EMFA budeme věnovat ještě v dalších panelech, ale teď se budeme bavit o tom, co to může znamenat pro nás, co to může přinést pro svobodu projevu v naší zemi a přilehlých polnostech. Já v zápětí na to dám také prostor vám, takže pokud se budete některého ze speakerů chtít na něco zeptat, tak přijde na vás řada. Já jenom poprosím, abyste tady takto rozprostřeli trošku ty mikrofony, aby byl i tady u mých hostí, u pana Knotka, pana Vondry, protože tam budu směřovat první otázky. Já jsem už tady takhle si trochu zarila, ne, svůj vám nepůjčím. Já jsem si tak tady trošičku už jsem se věnovala vašemu hlasování. Proti DSA chtějí tvrdě bojovat zástupci pro, anebo stačilo, to víme z těch předvolebních výstupů a programů. A podle lídrů kandidátek ANO nebo SPOLU je nějaká forma regulace velkých online platform potřeba. Takže pánové, vy jste v případě DSA ANO hlasovalo pro a v případě DSA pan Vondra se zdržel hlasování. Proč si tedy myslíte, že je potřeba z Bruselu regulovat velké online platformy a proč jste hlasovali, jak jste hlasovali? Pan Knotek, prosím. No, protože ten návrh je výkopový a přijde mi vyvážený. Jo. Skutečně chodili názory, když je nějaká zajímavá legislativa, tak dostáváte spoustu e-mailů, hlasujte proti, hlasujte pro. A tady vlastně dáváme možnost, a já to nechci jako obhajovat, že to je skvělý dokument, a je to výkop. A my dáváme možnost, aby ty algoritmy těch platform byly auditovatelné. A oni mají povinnost tedy smazávat pouze to, co je v té dané zemi ilegální. Jo, to znamená, je to v každé zemi, musí se řídit tím zákonem té dané země. Jo. Otázka je, jestli se to vždycky ta země dokáže jako vygenerovat. A je tam taky ta povinnost tomu, komu dojde k nějakému mazání, tak ho musí o tom informovat, musí to zdůvodnit. A je tam možnost nějaké úpravy. Tři měsíce, to je pro malé médium likvidační. Tři měsíce budou zvažovat, zdali to smazání bylo na místě. Když se vám to nebude líbit, tak další tři měsíce se můžete odvolávat a v tu chvíli už nemáte proč začínat znovu. Víme, jak to poškodilo všechny ty weby, které byly smazány a jak se ukázalo v poslední době rozhodnutím přece, soudu proti zákoně. Tam přece je to asi od nějakých 45 milionů čtení za měsíc. To znamená, ty nejtvrdší věci jsou opravdu pro ty největší, který mají největší vliv, v podstatě jsou to ty nadnárodní. Čím větší je to médium, tím větší tam je jako proporční jako dosah. To znamená, že ty malí by měly být z toho co nejvíce jako odsloněni, takže tam si jako úplně nejsem jistý, jestli teda máme stejné informace. Ale to, co jsem říkal na začátku, je to výkop. Jo? A přijde mi vyvážený, neříkám ideální, a na základě aplikace a zkušenosti je přece možné ho revidovat. Jo? Příští Evropský parlament bude tak jako tak mnohem více rozumnější. Ty prognózy tam jsou, ty liberální, zelený, nebiznisový,
frakce oslabí. Takže já to tam prostě, nevíc jsou tam ty sankce pro ty, kteří by dělali cenzuru. To znamená, je tam jako spíš vidím, že tam je jistota možnosti kontrolovat ty platformy, algoritmy, to je důležité. Jako. Ne, skákat do řeči se nemá, máte pravdu, ale já chci ještě i ostatním dát prostor a nechci být tady jako Cruella de Vil, ale já se obávám, že pokud nějaké nařízení operuje s pojmy problematický obsah nebo negativní dopad na občanský diskurs, případně negativní dopad na tělesnou a duševní pohodu, což jsou pojmy, se kterými DSA pracuje, tak vezmeme-li v úvahu, že třeba současné studenty, tuším UMPRUMu, natolik vyvádí z rovnováhy jen pohled na ukřižovaného Krista, takže museli tuto Misselbeckovu záležitost svěsit, tak za co všechno pak můžeme schovat za negativní dopad na tělesnou a duševní pohodu? Tam je podstatné to, co je ilegální. To je zemi, co je neilegální. Jo? Ten akt přece umožňuje cenzurovat to, co je v té zemi ilegální. To je to podstatné, ne? Je to podstatné a otázka je, co nazveme ilegálním, protože pak ho nepotřebujeme, protože máme zákony a podle těch zákonů je to ilegální a tudíž ten člověk může, nebo ta firma může být perzekuována na základě platných zákonů té které země. Ale my jsme se tady zacukli spolu. To je v pořádku, jo. Ale právě na ty největší platformy, které mají ten opravdu celosvětový přesah, tam cílí právě to DSAčko. To nemá cílit na ty malé. To máte jako evropská legislativa prostě pro dotace. Ta necílí na nějaký garáže, ta cílí ty největší firmy. Ty musí investovat, ty musí dát ty opatření. A tady to copy-paste jako logika je v té digitalizaci. Ale jak říkám, jako pokud by mělo docházet k tomu, že se to posune z toho, že se teda ostroňuje nejenom to, co je ilegální, ale to, co je, řekněme, teda považováno někým za škodlivé a společensky to bude nepřijatelné, tak je na místě to změnit. Přece o tom není problém, ne? Já si myslím, že cokoliv pak změnit, když už je to jednou odsouhlasené a DSA platí od 17. února, většinou problém je. Ale dobře, já se přesunu. Vy jste, pane Knotku, říkal, že vám to přišlo vyvážené, proto jste hlasoval pro. Pan Vondra se zdržel hlasování. Pane Vondro, vám to tedy tak vyvážené nepřišlo, nebo co vás přimělo pomlčet? Ne, takhle jako nedělejme si tady, jako nekádrujme si tady. Tohle není funkce moderátora, jo. Ale k realitě, k věci, jo, tady. Jsem zvyklá, v pohodě. No ne, tak prostě vy nás dopovídáváte. Jo? Já máte se ptám. Se nás ptát. Já se vás ne, ptám. Já se vás ptám. Ne, vy nás dopovídáte. Já opravdu. Jsem řekl, že jsem nepodpořil, aby... Já si ne, myslím, že... Já, ne, ne, ne. Smím mluvit. Buďme smířliví, ale v každém... Já jsem tady, ale zároveň bojuju, jako jo. Bojujte, protože ale... já se jen ptám a ne, říkám ale k fakta. Ale k věci. My se o tom hodně debatovali tady s Vlastou Veselým pod jakoby dva roky, že jo, když se chystala tato legislativa, protože já teda jako si myslím, že nějaká jakoby celoevropská regulace v tomhle případě smysl má, protože to jako upravuje vlastně situaci na trhu, kde působí ty velké platformy a v oblasti prostě tam, kde to souvisí s kyberzločinem, tam, kde to souvisí třeba s podvodama elektronickýma, tak to určitě cenu má, protože ten jednotlivý členský stát jako tady moc těch možností, jak jakoby nastolit nějaký řád jako, nebo pravidla hry nemá. Jo. Ale já jsem nakonec proto nehlasoval, nejenom já, jako všichni v ODSC a VCR vlastně jsme to jako mi nepodpořili. A Topka není VCR. Topka není VCR a myslím si, že se tam asi lišili, pospíšil s Niedermayerem, ale to je teď jedno, já říkám ECR. Jo? A ten důvod, proč jsme to nepodpořili, byl, protože jsme tam měli tyhle ty pochybnosti, když se dostáváme do otázky svobody slova. Jo? Na jedné straně já jsem sám měl jeden ze dvou případů, kdy mi sítě cenzurovali, vlastně s Facebookem, kdy mi v době covidu prostě zablokovali to, co jsem tam dal, že jo, známá příhodička.
A teď se tam objevilo někde v norštině jako vysvětlení, které jako já jsem nebyl schopný ani přečíst, jako jo, to zdůvodnění, proč mě to jako vyblokovali. A myslím si, že jako tam nemá člověk žádný dovolání tady jako v Česku v tomhletom případě. Čili jakoby myšlenka, že se to udělá nějakým způsobem, kdy ta páka na to bude, aby se to dalo dát k soudu a aby ten soudce jaksi měl příležitost tomu vůbec věnovat, jako není špatná, ale bohužel to provedení se nepovedlo podle mého soudu, protože tam jsou oblasti, kde já mám obrovské pochybnosti, že jo? To jsou na úrovni toho jaksi checkingu v členském státu, se musí zřídit ty příslušné orgány, že jo? U nás teda zase takhle, je to, jako máme to ve svý jako pravomoci furt, jako tady u nás to má dělat ČTU a myslím si, že zatím jako není důvod jako být úplně znepokojený. Druhá věc, na kterou byste tady poukázali, je samozřejmě ta časová prodleva, která je teda nesmírně dlouhá. A čili tohle jsou důvody, proč my jsme to nepodpořili. Ale zdržel jsem se proto, protože si myslím, že nějaká úprava tady má cenu. To je prostě přeshraniční záležitost. A ty platformy jsou prostě tak velký, že jako jedinec tady jako nemá podle mě jako šanci. Pane Vondro, vy jste říkal, jak to dopadlo. Mě to připomnělo slavný citát Viktora Černomerdina. Mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako vždycky. Ale já... Netleskej. To ještě uvidíme, to ještě uvidíme. Já vím, já jenom mám, já mám před sebou mimo jiné dopis, který svého času adresovalo Národní centrum kybernetických operací CZNIC, kde je vyzývalo, aby smazali ty weby, které oni nakonec smazali a není to nikým podepsané, takže nevíme, kdo zatím stál. A jenom je tam na závěr napsáno, děkujeme a vážíme si vaší odvahy. To je věc, která mě děsí, protože vlastně tohle jsme si tady upekli my sami. A teď je ještě otázka, jakým způsobem, jakou ingredienci do toho vhodí právě DSA a EMFA. Já jenom se podívám na naše další mluvčí, protože něco řekl pan Knotek, něco řekl pan Vondra. Vy jste v mnoha případech noví kandidáti, tak jak se k tomu budete stavět vy? A co se s tím vlastně ještě dá udělat? Můžete, pane Machu. Já si myslím, že Evropská unie vůbec nemá právní základ pro to, aby se pokoušela bojovat proti dezinformacím. Já doufám, že se nad tím budou právníci zamýšlet, ale tak je to moje takové jako předběžné tvrzení, ale opravdu si myslím, že proto právní základ není. Tak jako jste řekla, že ani v České republice nikdo nedokáže jako vůbec uchopit pojem dezinformace, tak navíc v případě Evropské unie si myslím, že na to prostě právní základ není a ta teze, že se to týká jako přeshraničních věcí, podle mě není vůbec pravdivá. A to, že ta DSA chce zavádět ten pojem Trusted Flaggers, certifikovaní práskači, nebo jak je to v té české verzi? Důvěryhodný ohlašovatel, takhle to musíme dneska říkat. Byl jsem tedy informován, že důvěryhodný ohlašovatel a že musíme tedy certifikovat nějaké organizace, typu víme jaké, jako Demagog.cz a tak dále, který když to napráskají, tak vlastně budou muset být poslechnuti, jo, takže když to nějaký jednotlivec napráská, tak oni ještě nemusí to vypnout nebo smazat. Když to udělá ten certifikovaný ohlašovatel, takže můžou. Myslím si, že to je prostě něco, co nemůžeme připustit. Nechápu vůbec, jak se něco takového může v návrhu legislativy objevit. A myslet si, že by se udělala nějaká evropská směrnice nebo nařízení, aby nám pomáhala se bránit tomu, že nám něco smažou, a pak se budeme divit, že to dopadlo opačně, to je, myslím, prostě hrozně naivní. To je jako myslet si, že prostě Green Deal je dobrá myšlenka, že to asi dopadne dobře a pak si budeme divit, že to dopadlo jako vždycky, že migrační pakt je dobrá myšlenka
a pak, když to dopadne špatně, jako vždycky. Prostě je, myslím, strašně naivní myslet si, že podpoříme nějakou směrnici nebo nařízení na evropské úrovni a pak se budeme divit, že se z toho stane nějaká strašná hydrat. Takže abychom to vůbec měli pod kontrolou, tak pokud vůbec nějak obsah na internetu regulovat, tady bylo správně řečeno, že tak jako v desateru pomluva je hřích, tak prostě v naší legislativě je samozřejmě pomluva trestný čin. A ono to jde pak za rámec, jo? Pak když máme ty takzvané projevy nenávisti, tak jenom, že někdo se cítí uražen, jo, něčím, nějakou sochou nebo tak, tak v toto se to prostě vyvíjí. A řekl bych, že prostě nesmíme připustit ani jako kousíček, že to tam jako podáte tomu prst a ono si to vezme samozřejmě jako vždycky celou ruku. Pánové, budete chtít, ano, potlesk pro pana Macha. Filipe? No já bych trošičku asi jenom uvedl, jak to je. Je to opravdu pouze pro platformy, které mají nad 45 milionů uživatelů. To znamená, týká se to asi těch 19 největších, jako je eBay, jako je Google, ale jako je i Wikipedie a tak dále. To znamená, jaký je asi tak cíl lidí, jako je paní Jourová, jako jsou experti z Evropské komise, jaký je asi tak cíl diktovat platformám, jako je Google, Gmail, jak mají oni zacházet s těmi miliony uživatelů, když mají obrovské týmy lidí, kteří samozřejmě se snaží o to, aby na těch jejich platformách byl obsah, který samozřejmě nebude závadný, nebude tam dětská pornografie, nebude tam vyzývání k násilí, k bombovým útokům a tak dále. To všechno tyto společnosti mají samozřejmě ošetřeny sami za sebe, protože to jsou společnosti s bilionovými obraty. Obrovské největší firmy, které mají 45 milionů uživatelů, a většinou to jsou společnosti, které jsou aukční nebo jsou to sociální sítě a tak dále. To znamená diktovat těmto společnostem na základě Digital Services Act, který někde napsala paní Jourová s nějakými neznámými úředníky a s neznámými fanatiky, kteří chtějí jednu jedinou věc. A to je nějaká účelovost, převýchova společnosti. Není tam žádný jiný důvod. Nikdo nemá z nás asi přeci představu o tom, že by eBay nebo Google nebo Wikipedie dobrovolně někde sdílela něco, co by mohlo někoho ohrozit nebo poškodit. Takže nechme si naše národní zákony, které velmi dobře ošetřují tyto věci, aby jsme si je řídili my sami. A nenechme nějakou Evropskou unii, aby převychovávala hromadně 450 milionů lidí a aby určovala největším platformám to, jaký obsah je tam závadný, jaký obsah tam být nemá. Protože v budoucnu takovéto nařízení může znamenat jenom to, že to bude ovlivňovat volby, bude to ovlivňovat veřejné mínění a bude to skrývat takové ty klasické normální názory, které dneska jsou pravdivé a nejsou naopak dezinformacemi. Takže já jsem jednoznačně proti tomu, jakkoliv obhajovat představu, že bychom měli hromadně ošetřovat tyto velké společnosti, které stále furt pochází většinově z tržní ekonomiky, kde bohužel teda ve Spojených státech je taky mnoho regulací, ale pořád ty společnosti dělají všechno pro to, aby vydělávali peníze. A samozřejmě, pokud se na nich bude šířit něco, co je příliš závadné, tak ty peníze vydělávat nebudou. To znamená, nechme to na těch společnostech. Děkuji. Ondřej Dostál se chopil mikrofonu. Jak již bylo řečeno, informace jsou moc a stejně jako se státy od jakživa snažili regulovat držení zbraní, těch fyzických, tak nyní se snaží kontrolovat to držení těch virtuálních zbraní, kterými ty informace jsou. Ale my se musíme ptát u každého nástroje, který o toto usiluje, takovéto klasické quiz z kustodie, typsos kustodes, kdo hlídá vaše hlídače. A když se díváme na tuto evropskou legislativu, tak můj dojem zní, je, že odpověď na tuto otázku, kdo hlídá ty hlídače, není lepší, ale je horší než nástroje, které nyní máme v národním právu. Moje vnímání internetu je jako jakéhosi náměstí, jakéhosi Václaváku, kde musí mít každý možnost prostě přijít, postavit si tam tu bedničku od margarínu a z ní hlásat nějaké teze. Toto náměstí si nikdo nemůže ani ohnat plotem, pokud je stát, ani zprivatizovat, protože v takovém případě by ta možnost šířit názory byla omezena. Z toho důvodu by mělo být kontrolováno pouze to,
že si ten veřejný prostor nikdo mocný, ani protože je stát, ani protože je zatraceně silná nadnárodní společnost, neohraničí jenom pro své názory a nezamkne ho před těmi ostatními názory. Co musí být dále zachováno, je, že musí být umožněn postih trestných činů, ať už jsou to pomluvit, ať už jsou to nějaké činy z nenávisti, ať už je to pornografie, tak, aby je mohl účinně odstíhat ten trestně právní nástroj těch jednotlivých členských států. Ale zde je důležité, že to trestní právo už má ty hlídače uhlídané. Jo, ti kustodes prostě jako jsou hlídaní ústavními nástroji před zneužitím trestního práva, které jsou tradiční, které jsou robustní a které jsou výrazně dokonalejší, než to, co mám možnost zvnějšku, ač nejsem evropský poslanec, vidět v tom aktu DCA. A z toho důvodu se domnívám, že bychom spíše měli tu verzi, která je odmítat, a spíše se snažit o to, aby nám fungovaly ty mechanismy, které zde již máme. Mě jenom máte jedna věc, že vlastně vypadá to, že se tady pánové Knotek a Vondra stali mými otloukánky, ale to proto, že oni už konali. Zatímco vy konat teprve budete. A mě by dost zajímalo, až se tady, pokud se dostanete někteří z vás nebo všichni, jestli vám to vydrží, protože mně se vždycky zdá, že tyto dobré úmysly, tak na ně funguje Brusel jak lučavka královská na zlato. Takhle, my už jsme tam, já jsem tam nebyl, ale naše jednička Katka Konečná už tam byla a nebyla pro tuto regulaci, jestli se nemýlím, ale každopádně pokud jde o... No, tam to bylo, vím, že DSA se zdržela, paní Konečná. DSA se zdržela. Ale každopádně moje zkušenost s cenzurou a deplatformingem by mi bránila podpořit něco, co by tyto nástroje podporovalo. Já bych zde mohl ocitovat svůj kádrový posudek, kde jako neočkovaný ministr jsem byl kádrovan jistým panem Holanem, což je brněnský aktivista, neboť jeho názory na covidovou pandemii a virologii byly zjevně shledány kompetentnějšími než mé, a já nechci prostě, aby se mě tohleto, aby se jiným lidem, aby se tohleto dělo i v budoucnosti, a proto prostě nepodpořím žádný nástroj, ze kterého nebude naprosto jasné, kdo hlídá ty vaše hlídače. Tady se dohadujou, pánové, ano. Podívejte. My tady máme, kdo jak hlasoval, a ono se samozřejmě hlasuje dvakrát, nejdřív o pozici parlamentu a pak o výsledném výstupu, a tady jako mám, že Kateřina Konečná hlasovala pro, ale jako to je úplně nakonec jedno prostě. Jo. Jo, to je možné, že se upravila. Jo, je to možné. Jo, a to není tady proti Kateřině. Výsledek je ten, že to prošlo, DSA tady máme, a Libor Vondráček řekne, co on na to a jak by se zachoval on. Rád bych si nechal upřesnit. Zdržet se v českém parlamentu znamená být proti. Pro výsledek to má ten efekt, jako kdybyste byli proti, ale v europarlamentu to funguje jinak. Že to tak je? Snižuje se kvorum. Pánové, to je na vás otázka. Že... Ne, když se člověk zdrží v europarlamentu, jako, je to jako kdyby šel na záchod, zatímco v našem parlamentu musí jít na záchod, aby se snížilo kvorum. Je to tak? Kvorum, ale nechám to projít tím, že se zdržíte. Když se zdržujete, často byl tlak, třeba když se hlasovalo na výboru životního prostředí zákaz spalovacích motorů, tak za mnou byli a prosili mě, ať se zdržím právě, aby to prošlo, že jim hrozilo, že to bude o jeden hlas. Tak. To znamená, když se zdržíte, jako kdybyste napůl hlasovali pro. Na výboru i na plénu je to stejné. Protože snižujete kvórum. Když se zdržejí dva lidi, jako kdyby jeden člověk hlasoval pro. Tak jenom, aby jsme to věděli, Kateřina Konečná se mimochodem zdržela i při hlasování o rozšíření seznamu eurozločinů, o nenávistné trestné činy, o verbální projevy k nenávisti, takže abychom si to taky dali tady na stůl, všechna ta důležitá hlasování. Zatímco pan Vondra byl proti. Zatímco pan Vondra byl proti, avšak paní Vrecionová byla pro. Tak já využiju té příležitosti. Opravila se. Tak ona se opravila, pan Niedermayer se neopravil, ten byl opravdu pro.
A stejně tak paní Šojdrová. Ta nemá vliv na ten výsledek, na výsledek hlasování. To prohlásí, že to myslel jinak. Tak. Ale bude mi to věřit, že se opravdu chtěla opravit, že se opravdu nějak stala technická chyba nebo možná se uklepla při tom hlasování. Já jsem rád, že mám tady aspoň jednu možnost s panem Vondrou si ty věci říct, jak jsou. A musím říct, že my jsme se poctivě připravovali na tyhle ty volby a proto, abychom mohli Svobodné rozšířit o dalších 5 stran a mnoho nezávislých kandidátů, tak už jsme si před rokem schválili zásady kandidátů do Europarlamentu. Takže ať už tam bude sedět za Svobodné kdokoliv, všichni se budou držet zásady, kterou s dovolením přečtu. Nepodpořím žádné omezování svobody slova a křivení mediálního trhu. Nepodpořím další působení Věry Jourové v Evropské komisi, protože všechny tyhle ty předpisy vymýšlí Věra Jourová, která tam 10 let sedí díky nominaci ANO, abychom si to všechno uvědomili. No a zároveň díky ANO a díky tomu, jak se tady vládlo v posledních letech, tak já rozhodně nemůžu říct, že naše legislativa je v pořádku, protože my se tady zaklínáme tím, že budeme bojovat proti těm evropským předpisům, ale nám tady naše legislativa umožnila, že jsme začali nálepkovat dezinformátory za minulé vlády a tak, jak už říkal Dan Vávra, často ti, kteří bojují proti těm vládám, pak když se dostanou k moci, tak s tím nic neudělají, ať už je to v případě healthcare a republikánů, no tak tady se dál pokračuje s používáním pojmu dezinformace a stejně se dál pokračuje s tím, že už za minulé vlády ministerstvo vnitra České republiky dávalo obrovské zakázky médiím, aby psali to, co ministerstvo zdravotnictví chce. No a stejně v tomto se pokračuje i dneska, že se plánují dotovat ty správné média, ať už to říkal pan zmocněnec Klíma, říkají to i další. Takže bohužel s touto vládou se nic nenapravilo v naší legislativě. No a pokud jde o tu EMFU a DSA, kdybych mohl, tak Javier Milei uvnitř mě už bere do ruky motorovku, chtěl bych zaříznout DSA, chtěl bych zaříznout EMFA a nenechme se ukolébat tím, že ti, kteří dneska obhajují DSA, říkají, oni mají mazat jenom ten ilegální obsah. Říkají to zástupci ministerstva vnitra, že povinnost na ty digitální společnosti je, aby mazali pouze ilegální obsah. Jenomže co je a není ilegální, to mají u nás rozhodovat pouze soudy. Ne demagog, ne digitální platformy, ale to, co je a není ilegální, opravdu musí rozhodnout soudy. A zároveň si dejme pozor na to, že u nás se za ilegální považuje už kdeco a může být hůř, pokud bude přijatý ten eurozločin, pro který teda hlasoval pan Niedermayer a další, tak nenávistné projevy budou ilegální. A potom samozřejmě DSA bude fungovat tak, že všechno, co bude shledáno nenávistným projevem, tak bude mazáno. Já jenom jsem chtěla nechat reagovat, protože na štulec od Libora reagoval Ondřej, tak mu dám možnost, ať na to zareaguje, prosím. Ne, jenom jako krátce. Asi s vámi, představte si, souhlasím, že ten výkop té Evropské komise byl ještě šílenější. To znamená, pak na tom vždycky pracují ten parlament a ty členské státy a ta podoba toho DSA, opravdu říkám, jako je nějaká mnohem víc vyvážená. K paní Jourové, podívejte se, tam má dvě funkční období a já tady nebudu za ANO jako zastírat, že z toho druhého období nejsme úplně šťastní. V tom prvním se dokázala ty firmy těch velkých firm, ty šéfy těch firm postavit do letě. Myslím si, že to, ty výstupy byly OK. Ale to druhé období skutečně se nepovedlo, takže s tomhle s vámi souhlasím a jak jsem říkal, my jako hnutí ANO, my v té naší frakci prostě bojujeme třeba proti tomu sanitárnímu kordonu, jo, takže prosím vás, nedějte z nás tady, že hnutí ANO si mastí ruce nad tím, aby tady jako blokovalo svobodu slova, naopak. Tak pan Ondřej se dopustil eufemismu. Že se jí nepovedlo to druhé funkční období. Vlastimil. Já si jenom dovolím takovou kratičkou vsuvku k tomu, co podle DSA má být předmětem té restrikce, jo? Toho mazání a těch blokací. To zdaleka není jenom ilegální obsah, přičemž i o tom slovu ilegální se vede velká debata, je tam velká nejistota, jestli se tím myslí ilegální v té vaší zemi, kdy k tomu došlo, anebo k ilegální je to v nějaké úplně jiné zemi Evropské unie, už to je nejistota, ale hlavně to DSA tlačí ty platformy k tomu, aby mazali i takový obsah, který, a teďka tam už Martina na začátku zmínila taková krásná slovíčka,
které představují systémové riziko, které mají negativní dopad na občanský diskurs a které mají negativní dopad na tu tělesnou a duševní pohodu. Ano, tohle jsou tři klíčová sousloví, která nahradila dřívější slovo dezinformace, která nahradila dřívější slovo škodlivý obsah a každý si pod tím stavme úplně cokoliv. A takže i ty platformy, ale nejenom platformy, i ta Evropská komise si pod tím může dát cokoliv, co jí bude vadit třeba před těmito volbami. Ona klidně může dát příkaz, dát pokyn, aby se zablokoval profil ani strany svobodných, koalice stačilo, protože tam používají něco k migračnímu paktu, něco ke Green Dealu, co je systémovým rizikem. Takže pozor na to. Vlastně Mil Veselý. Jiná věc je ještě také ta, že my můžeme být v posledních letech svědky toho, jak se skutečně pojem dezinformace zprofanovává. Protože vezměte v úvahu, a já teda patřím k těm malým, nepatřím k těm, na které by se DSA vztahoval, na nás se pak asi až bude vztahovat EMFA, která bude nálepkovat, kdo je dobrý a kdo je ten zlý. Ale představte si, kde jsme byli za covidu. Co všechno bylo prohlášeno za dezinformaci. Jak psali o různých lidech, že mají na rukou krev. Nám byl celý profil na YouTube smazán za rozhovor s epidemiologem Beranem. Vezměte v úvahu, když před rokem a půl někdo u mě v rozhlase řekl, že si myslí, že by válka na Ukrajině měla okamžitě skončit a že musí skončit u jednacího stolu, tak v tu chvíli jste placený Rusákama, jste dezolát, jste Rusák. A když úplně totéž v podstatě tuto větu řekl pro Sky News minulý týden pan prezident Pavel, tak je mírotvorce. Takže stačí trocha času. Netleskejte mi, nebo mě nasknou z populismu. Takže já bych ještě chtěla oslovit kolegy politiky tady, tím nechci říct, že jdu do politiky, jenom kolegy tady u stolu. Já jsem tady ještě zmínila EMFu. Ta je pro mnohé ještě větším strašákem, přestože se o ní toho tolik ještě neví, ještě to neprošlo formálním schválením na Evropské radě, ale je to údajně jen formalita. Pánové, nevím, kdo z vás se chopí slova, ale... Martino, můžeš ještě k tomu něco taky říct? Kdo? Já, Dan tady. Vávro? Chceš kafe? Nepiju. Samozřejmě. Ne, já jenom vlastně taková paradoxní věc k tomu DSA. Tato společnost vlastně byla založena nikoli kvůli státní cenzuře, ale kvůli cenzuře sociálních sítí alias nadnárodních korporací, který vlastně zneužívali svoje postavení na trhu, takže v tomhle se prostě neschodnu s Filipem. A my jsme vlastně byli obviňovaní, že jsme jako proti trhu svobodnému a že já nejsem žádný libertarián, když něco takového chci, že chci regulace trhu a podobně. Takže my jsme si jako, naše jako teze byla, že ty společnosti toho zneužívají, ty situace, můžou ovlivňovat tím svým chováním volby, protože mají tak dominantní postavení, že můžou ovlivňovat veřejné mínění. A to byla jako taková teoretická teze, která se během těch pár let od našeho založení absolutně 100% potvrdila. Ať už teda ty Twitter files, nebo teďka je i dokázaný, že Google machinoval s výsledkama vyhledávače, rozesílal upozornění voličům jenom určitých stran, nějakým způsobem si mapoval nálady mezi těma svýma uživatelema a potom je různě jako ovlivňoval tím, jakým způsobem jim poskytoval ty služby a podobně. Takže jako je absolutně možný, že taková, a dokonce jsou jako tvrzení, že Google třeba vychýlil americký volby o 6 milionů hlasů, jako tím, jak se choval. Takže ta regulace podle mě potřeba je, protože je krásný říkat si nějaký zase jako hodně libertariánský teze. Já jsem jako v zásadě dlouho považoval za libertariána, ale v tomhle si myslím, že to je velký problém, protože to volební období trvá dlouho a ta společnost má prostě 4 roky na to, aby jako sabotovala demokracii v zásadě a manipulovala ji, a když už se jí to povede, tak je pozdě. Takže to byla základní teze, s jakou my jsme jako začínali. A
Všechno se to zase potvrdilo. A teď jako se ale do toho přidali ještě ty státy, což jako vlastně jsme vůbec nepředpokládali, který jako ještě začali jako zjistili, aha, tady můžeme manipulovat jako veřejné mínění, takže my to vlastně těm společnostem nařídíme. A samozřejmě ten fakt, že to chtějí dělat ještě navíc skrz nějaký neziskový společnosti, je úplně naprosto bizarní idiocie. Jo? Prostě to se nedá jinak prostě nazvat. To je prostě úplný kreténismus, prostě jako z pohledu normálního člověka. Jak může nějaký imbecil z Linky v Chemičce, což je jeden z certifikovaných tady bojovníků s dezinformacemi, prostě kontrolovat to, co prostě, jak se vyjadřuje nějaká politická strana a nějakým způsobem potenciálně prostě bránit ve vyjadřování jejich politických názorů. To prostě přece nemůže nikdo myslet ani vážně. A to se jak to reálně děje. A další věc je, že dlouho se tady jako tvrdí, že vlastně Česká republika s tím nemůže sama nic dělat a proto potřebuje tu Evropskou unii, což je další naprosto absolutní blábol. Jako to se prostě nedá jinak nazvat. Prostě Česká republika tady má zákony a společnost, která tady působí, ty zákony musí dodržovat. Tečka. Konec. Prostě debaty. Absolutně vůbec se nemáme o čem dál bavit. Jestli někdo tvrdí, že to není možný, tak lže, anebo je absolutně... Prostě to je úplná blbost. A tady teda musím říct, že třeba paní Válková z ANO, překvapivě, teda navzdory teda své straně, ta byla velmi proto, aby jsme si to regulovali sami. A samozřejmě je mnoho případů ze zahraničí, kde se to daří jako banánovým republikám, že tomu Google říkají, co bude dělat, a on to dělá, nebo Facebooku. Takže prostě představa, že Česká republika, kde Google má miliardový zisk, nebo všechny ty firmy mají miliardový zisky, řekne, hele, budete tady dodržovat zákony, oni nám řeknou, no tak to u vás zrušíme Google Maps. Asi, a jako opravdu ne. Prostě Vietnam řekl, budete cenzurovat a oni cenzurujou. A neodešli z toho trhu prostě ty firmy. Takže jako to je další prostě jako takový urban legend, který ty politici často říkají, aby jako se zbavili odpovědnosti a vlastně práce, aby neměli s tím žádnou práci. Delegujeme to na někoho někde daleko, ten nám řekne, jak to máme dělat a ono to nějak dopadne. Ne, my si můžeme, jako my jsme suverénní země, víceméně stále, která prostě si může definovat vlastní zákony a kdo tady chce podnikat, tak ty zákony musí dodržovat. A jediný, co v DSA jakoby se dalo považovat za správně, a my jsme vlastně to chtěli, je ochrana uživatelů. Právě proto, aby je ty sociální sítě nemohly cenzurovat. To bylo to, o co nám šlo. Teď se to zvrhlo v to, že to je ochrana uživatelů, ale zároveň buzerace uživatelů, buzerace těch soukromých firem a vlastně předání zodpovědnosti nějakým jako pofiderním soukromým aktivistickým spolkům, což prostě je úplně neuvěřitelný, že to vůbec děje. Teď jsem se trošku rozohnil, pardon. Já jsem věděla, proč jsem ti nedala slovo. Danieli, vidím, že na tebe chce reagovat Filip Turek. Já jenom krátce zareaguju, protože Dan řekl, že se mnou nesouhlasí. Já jsem mluvil o té evropské úrovni, že z Evropské unie a z Evropské komise opravdu nechceme předpis, jako je Digital Services Act, aby on určoval těmto firmám, co mají dělat. Jinak o tom národním řešení, jestli to nebylo pochopeno, tak to je něco, co říkám asi 3 roky, protože přesně toho jsem si všimnul, když mě Facebook, já nevím, 2-3 roky cenzuroval a především, když si uvědomíte, že tyto společnosti podnikají na našem území, nedodržují naše zákony a peníze daní někde jinde vlastně prakticky nedaní a vlastně jsou to asi největší úniky peněz. To znamená, ta společnost od vás tahá peníze, vydělává na vás, daní to někde jinde a potom ještě vás tady cenzuruje podle progresivistických předpokladů, které jdou od někud z Kanady, ze Skotska, ze Spojených států a rozhodně nejsou jakoby naší zvyklostí. Takže tady já s tím absolutně souhlasím, jenom my si musíme uvědomit, že jakákoliv představa toho, že někdo z Evropské komise nebo i z naší vlády současné by udělal zákon, že by uživatelé sociálních sítí měli pouze ta práva se odvolat a že by se měli pouze dodržovat naše zvyklosti a zároveň by jim to nedalo pravomoci a možnosti dělat si, co chtějí, tak je prostě naivní. To je ten problém, že to provedení toho zákonu vždycky bude dělat nějaká jourová. A toho se bojíme. Ondřej Dostal chce ještě reagovat? Já bych tady možná zabrojil proti kolegům ultraliberálům, protože my si ani ty nadnárodní korporace jako nesmíme idealizovat, cimrmanovsky řečeno. Jako já jsem ze svojí oblasti farmacie a zdravotnictví viděl mockrát, jak šly velký farmaceutický koncerny svému štěstíčku naproti, jo, aby jako nějaké léčivo prostě se zaplatilo z peněz daňových poplatníků a k tomuhle tomu můžou ty svoje obrovské fondy velmi snadno použít, aby se domluvili s nějakou jinou velkou korporací, ať už je
je to nějaký Facebook nebo něco takového, čímž sice nedosáhnou toho, že by tam někdo jiný nesměl nic říkat, jo, ale to jeho sdělení, které bude protichůdné, prostě úplně zanikne. Jo. A jako tady to ani nedokážem zjistit, jestli to vlastně ty velké koncerny udělali. Já na to mám jako velmi silný názor ohledně jako covidových vakcín, jo, a komunikace o nich, jo, ale naprosto nemám, jak ho doložit. A právě na to v té moderní společnosti potřebujeme názor. Já jsem tady na začátku mluvil o tom, že informace jsou moc a s každou tou technologickou změnou se objeví nový nástroj, o který se všichni začnou prát. Jak státy, tak politické strany, tak velké korporace. Bylo to tak u těch novin a je to tak znova i teď. A my se musíme skutečně na úrovni technických řešení dostat do té situace, aby občan měl stále kontrolu nad tím, v podstatě, že každý smí svůj názor říct a žádný názor nemůže být potlačen. Ono na to pak je spousta řešení, která už dneska máme a která jsou poměrně robustní, ať už na úrovni hospodářské soutěže nebo na úrovni třeba regulace reklamy na léčiva. Jo? Čili všechny tyhle ty věci konceptuálně máme. Teď je potřeba jenom promítnout do toho, aby se dali aplikovat kromě jako toho obyčejného náměstí i na tom virtuálním náměstí. A tohle to je úkol každého, kdo bude pracovat na budoucí regulaci tady této technologické oblasti. Na oba tyto. Ano, potlesky váš. Ondřej, a poprosím Sašu Vondru, protože se k tomu chce vyjádřit. Prosím, můžete mu podat mikrofon, děkuji. Ne, naprostý souhlas s tímhle tím, jako fakt si neidealizujme ty velké firmy, jako jo, ty platformy. Já jsem tady uvedl ten jeden příklad, kdy mě Facebook cenzuroval s tou norštinou, pak byla etapa číslo 2, kdy oni to nějakým způsobem outsourcovali, mimo jiné nějaký starý babičce, která když si dělala u Agence France Presse, s kterou jsem slyšel úplně bizarní půlhodinový rozhovor, kdy jakoby vlastně vysvětlovala, jak tuhle tu cenzorskou práci jako hodlá dělat. To bylo někde na Radio Žánu, když jsem jel autem. Jo. A to bylo úplně bizarní zběsilý. Jo. Čili fakt, jako si nedělejme jako iluze, to jako je opravdu lepší, když tohle to nějaký bude mít trošku víc ve svých rukou a pak se to odvíjí skutečně od zákonů tady a my si nesmíme nechat zprznit tu zákonodárství tady u nás doma. Pokud mu ovšem nebude ten Evropskou unijní nadřazený, to vždycky hrozí. Hrozí to vlastně v otázkách WHO a podobně a my jsme si to zatím vždycky nechali líbit. To hate speech si to nesmí v žádném případě nechat líp. Dobrá, hate speech, tedy za to budete bojovat do roztrhání těla. Rozumím tomu správně. Vy jste hlasoval proti? No, tam totiž je jedna velká výhoda, že tam je nutná jednomyslnost. Uh-huh. Jo, jako v radě. Jo, tam je nutná, protože to je zařazení mezi prostě eurozločiny může být projít jenom tehdy, když bude jednomyslnost. Myslíte to si... není většinový hlasování tam. Dopadne to? Parlamentu je samozřejmě většinový, tam se to prohráli, ale v radě to tam je nutný konsenzus. A jak to vidíte? No tak vidím to zatím dobře, protože tam je několik států, který to nechtějí a stáhli to z jednání. Já jsem tady před chvílí začala mluvit o EMFIE, říkala jsem, že to ještě není tak známé. Našla jsem si tam v tomto evropském aktu o svobodě sdělovacích prostředků například formulaci státní orgány nebudou smět vyvíjet na novináře a redaktory jakýkoliv nátlak, aby jim sdělili své zdroje. Zadržovat je, sankcionovat, prohledávat jim kanceláře nebo jim například do elektronických zařízení instalovat odposlouchávací či sledovací software. Myslím si, že v Polsku si teď o tom myslí asi své, ale přesto všechno se domnívám, že jakožto novinář toto přece u nás vždycky platilo. Platí to a vlastně pro mě to je jenom takové beranidlo, které umožní se na celou tu EMFu podívat zase. Vždyť oni chtějí vaše bezpečí, vždyť oni chtějí vaše dobro, vždyť oni chtějí to svobodné informování. Jak to vidíte vy, pánové? Pan Mach se chopil mikrofonu? Protože nikdo jiný se nechopil. Ne, protože ležel tady přede mnou. Je to opět otvírání té pandořiny skříňky. On se, všimněte si, to je, že ty zákony se vždycky hezky jmenují, že jo?
To je jako povinné přimíchávání biopaliv, se jmenovalo zákon o ochraně ovzduší, kdo by to nechtěl. Nebo v té epizodě Simpsonu, to prolítávání letadel se jmenovalo zákon o vlajkách pro sirotky, že jo? Tak tady, když to není zákon o svobodě médií, tak musíme si dávat pozor, že jo? On nikdo nenazve schválně zákon nějak jako ošklivě, takže oni ho vždycky nazvou hezky a my si musíme dávat na to veliký pozor a já si vždycky nesu na prvním místě tu myšlenku, jako proč bychom vůbec měli nechat EU, aby to regulovala ona, jo? Takže vždycky, pokud vůbec chceme regulaci, tak pak na národní úrovni. Já to uvedu, můžeme mít mnoho příkladů, ale já poslední dobou jsem si navykl dávat ten příklad, který možná patří mezi takové nejabsurdnější. Ten prozatím vrchol Green Dealu, zákaz spalovacích motorů od roku 35. Tak já říkám takový příklad. My víme, že to prošlo, že to prostě ministři tamhle odmávali a tak dále, je to platná legislativa, ale já říkám, přeci kdyby takováhle věc, kdyby EU neexistovala třeba, jo, a přišel by někdo do našeho parlamentu s takovým návrhem, on by určitě neprošel. Tady jde o to, že výsledky nějakého rozhodovacího procesu, demokratického méně nebo více, jsou úplně jiné, když se to děje na národní úrovni a jsou úplně jiné, když se to děje na té nadnárodní evropské úrovni. Takže i když se jmenuje něco na počátku hezky, tak my si musíme dávat pozor, co tam je někde v nějakým skrytým řádku a tak dále, vždycky tam něco je. A i když tam něco není, tak co když pak přijde nějaká novela za rok, za dva, za pět, je to prostě hrozně nebezpečné a on si klade tady ta EMFA za cíl jednak jako si takzvaně, že jo, došlápnout na Maďarsko a případně Polsko, ne teď, jak bylo řečeno, za té současné vlády, ale zase za příští vlády, jo, že pokud jde o jmenování, já nevím, dozorčích rad těch státních veřejnoprávních médií a pak tam jde o ty další věci. Takže ono se to tváří hezky, ale my se musíme mít hrozně na pozoru a já prostě a priori nic takového nepodpořím. Chceme svobodu médií, že jo? Chceme svobodu médií, proto jsme tady a proto nechceme tento akt. Hlásil se Libor Vondráček a poté Ondřej Dostal. Já jsem se musel usmívat, když jsem slyšel, jak paní Kocianová říkala, že se teda zakazuje v EMFA odposlouchávat novináře, tak mohli tam třeba připsat, že se zakazuje odposlouchávat německá kancléřka. Ale k tomu tématu. Bylo tady řečeno od Ondřeje, že ultraliberálové, a já jsem si to vztáhnul na sebe, byť teda liberál je dneska slovo, které má mnoho výkladů, ale ti, kteří zkrátka věří v trh, takže se mýlí, že se pletou. A já si myslím, a budu si na tom trvat, že to, že tady máme teďka Twitter v podobě, v jaké máme Twitter, tak to je právě ukázka toho, že trh zafungoval. A fungoval by daleko líp, kdybychom nevytvářeli to pokřivené prostředí a kdybychom prostřednictvím té veřejné moci, tím, že právě budeme dotovat ty správné, o čemž se mluví v EMFIE, tak bychom nedělali tu nekalou konkurenci. Jakmile tu nebude nekalá konkurence podporovaná státem, jakmile tu nebude příliš sešněrované prostředí prostřednictvím mnoha regulací, tak ve chvíli, kdyby všechny platformy byly nesvobodné a cenzurovaly, tak prostě vznikne nová platforma, která bude svobodná. Bude to chvilku trvat, ale bude to tak. Dokud máme svobodu internetu, dokud máme svobodu podnikání a svobodu slova, tak to tak bude. Problém je, že už dříve do toho ten stát vstupoval a že ten výsledek toho chování těch korporací vycházel i z toho, že byla ze strany státu poptávka po takovém chování. A je to Twitter files, jsou to další věci, které nebyly vidět tak dobře jako DSA nebo EMFA, ale děli se. A děli se na základě státní moci. Takže přestaňme do toho vstupovat, on si ten trh poradí. Nebojte se toho, fakt to funguje. Twitter nám to ukázal. Nevím, co chcem víc. Ondřej Dostal má slovo a pak slibuju, že dám prostor ještě, řekla bych spíš singulár vaší otázce, protože už máme poměrně málo času. Ještě bych chcete pak komentovat. Dobře. Chceš přednost? Já krátce zareaguji, protože jako ještě jsem schopný stotožnit se s Liborem v tezi, že jako věřím v trh, ale určitě jako nevěřím v dobro monopolu a oligopolu.
Jo. A jako je hezká rada, že jako když mě jako firma, který šlápnu jako ří oko, skrz jinou firmu Facebook zařízne, takže to můžu psát na Telegram, nebo že si můžu založit vlastní Facebook, ale jako není to něco, co by mě úplně uspokojovalo. Čili jako tady jako nějaká regulace na místě je, ale já jsem se hlásil kvůli tomu, Martina ocitovala státní vliv na novináře. Tady si musíme vždycky přesně říct, a to i do budoucna, co rozumíme pod státní vliv a taky co rozumíme pod novinář. Jo, můžeme mluvit třeba o té kazuistice, kdy jako Biska pustila do deníku N nějaké informace o AFD, jo, tak je otázka, jestli můžeme nějakým způsobem pátrat po tom zdroji, nebo nemůžeme, jo, zlika před volbami taková legrační otázka, jo, přesně tak, jo, pak je druhá věc, jo, když ti novináři, jo, to už dneska nejsou jenom prostě tady jako lidi jako z nějakých novin, jo, to může být frontka zase jako nějakého velkého biznisu, kterou jde hrozně snadno udělat, zase z té farmacie prostě takový bych mohl jmenovat asi pět. A jako občan jako si umím jako nějakým způsobem udělat prostor, ubránit se proti tomu, když se proti mě nějakou pomluvou nebo cenzurou jako opře stát. Jo, je to sice válka korně do kopce, ale prostě jako jde to. Jo. Kdežto, když se jako z druhé strany do mě pustí někdo, kdo v podstatě mě má jako tímto způsobem sestřelit a je to nestátní aktér, tak je to jako zatraceně těžký. Já souhlasím s tím, že bychom toto měli spíš řešit na té nižší národní úrovni, než na té evropské úrovni, protože tady na ta pravidla jako trošičku lépe dohlídneme. Jenom říkám, že to není tak černobílé, jo, jak je občas zmiňováno. Můžu krát? Filip, Martino, můžu ještě tak... Protože ještě se hlásil pan Ondřej. No mě tady na tom Evropském aktu o svobodě médií velmi vadí právě možnost řízení nějaké toho evropského orgánu, který si bude moct dávat i stanoviska vůči tím národním opatřením. A zaznělo tady to Polsko a versus to Slovensko. Jo. Poláci mají ten systém, že nová vláda může udělat zkrátka v úvozovkách čistku, pak zase přijde jiná vláda, dosadí si svoje lidi. Ale protože tam vyhrála vláda, která je, řekněme, více proevropská, je to v pořádku. Když o stejných věcech pouze uvažoval Fico a spol., tak okamžitě debata v Bruselu byla, Ježišmarja, podívejte se na to Slovensko. A paralelně se to dělo v Polsku a nikomu to nevadilo. Takže kdyby se tady zřídil nějaký evropský orgán, který teda bude moci komentovat tyhle ty národní kroky a národní opatření, tak si úplně umím představit, jak to dopadlo. Je to jeden z těch důvodů, proč jsme se zdrželi. Mimochodem za slovenskou ministryní kultury jela i paní Jourová, aby se zeptala na to, co to tam hodlají tedy spáchat, ale o výsledku a o tom, že odjela údajně velmi spokojená, jsme se, pokud vím, nikde nedočetli. Filip Turek. Já budu reagovat jenom krátce, fakt pár vět. Tady padlo, nikdo z nás nemá rád monopoly a oligopoly, ale přesně tyto, všechny tyhle ty věci, jako je Digital Services Act, jako je ESG, tak to přesně nahrává k tomu, aby vznikaly ohromný monopoly, aby vznikal korporátní kapitalismus nebo spíš korporátní diktát. My si sice můžeme představovat, že je potřeba je regulovat, ale vždycky, já to opakuju, vždycky ten regulátor bude nějaká paní Jourová v jakékoliv podobě. Takže my máme ideologicky se tady asi všichni shodneme, že nechceme si zakládat někdo náhradní Google a náhradní Facebook a náhradní Twitter. Ale ten Twitter, jak říkal Libor, samozřejmě prostě přišel Elon Musk, koupil ho, přišel tam s umyvadlem, všechny je vyházel a na Twitteru je opravdu strašný bordel, ale je to realita. Takže je to správně. A pokud my si myslíme, že nějaký velký cenzor by měl nějak zasáhnout mimo stát, tak je to chyba, protože i když správně nikdo z nás nechce ty monopoly a oligopoly a tak dále, tak ale oni vznikají právě díky tomu regulování, protože žádný menší hráč nemůže ty podmínky nikdy splňovat, ani žádná menší firma, která má dneska 550 zaměstnanců, tak propustí 60 lidí, aby jich měla pod 500, aby se jí netýkalo ESG. A takhle to úplně se vším. To znamená, že pokud budeme věřit tomu, že je správný něco regulovat, tak to za nás vždycky bude dělat ta Jourová. To si pamatujeme. Je to strašně důležitý. Děkuju. S tím je třeba souhlasit, ano. Já jenom ještě bych dodal, pokud se nepletu, tak ta EMFA ještě z velké části má za úkol jako chránit práva novinářů vůči majitelům těch médií, což mně přijde úplně jako nejšílenější věc zase. Takže vy si řeknete, já jsem velký tady konzervativec, založím si konzervativní noviny, pak tam omylem přijmete dva lidi, co budou předstírat, jsou konzervativci, pak se ukážou jako aktivisti za Green Deal a vy je nemůžete vyhodit. Jako. A když je vyhodíte, tak je to jako
omezování svobody médií. Jako když někdo chce něco hlásat, ať si založí vlastní noviny, a přijde mi, že základní právo naopak médií by mělo být, že každý si může založit, jaké chce noviny, a jeho zaměstnanci tam budou psát přesně to, co on jako chce. To mně přijde, že jako reálná svoboda. A ne, že prostě někdo něco platí a někdo jemu navzdory tam dělá pravý opak, než byl jeho záměr. To je prostě zase úplně jako na hlavu postavená věc. A další věc je, potřebujeme nějaký takový zákon. Měl někdo doteďka pocit, že tady máme nějaký problém s médií? Jakože tady jako je málo zastoupeno nějaký hlas? Jakože že se nikdo nemůže založit časopis, noviny nebo webovou stránku, něco tady dělat? Potřebujeme řešení Evropské unie, aby jsme něco takového jako dělali? Samozřejmě, že ne. Je to celá ta věc je zase postavená na to, aby házeli klacky pod nohy svým jako řekněme, konzervativním oponentům v některých zemích. A u nás to prostě potřeba není. A já bych řekl, že tady je pravý opak. Tady prostě většina médií v České republice jsou liberální, mají obrovský dosahy, prostě jakože miliony denně v zásadě. A ty konzervativní média, které teda jsou ty, co ohrožují tu demokracii, podle, řekl bych, paní Jourový, tak to jsou naprosto marginální jako weby, bohužel teda. A další věc je, že zastoupení jako lidu v médiích je naprosto nerovnoměrný. Je mnoho průzkumů po celém světě na to, že novináři zastávají v zásadě přesně opačný názory, než zastává většinová populace. To znamená, pokud je ve společnosti 50% republikánů a 50% demokratů, tak v Americe prostě 90% novinářů jsou radikální demokrati, to znamená jako extrémní levičáci. No, teď jako to 90% je house numero, ale rozhodně to je nevyváženě, je to víc než polovina. To samé prostě v západní společnosti se ukazuje, že spousta novinářů volí v zásadě radikální levici nebo zelený, přičemž ve společnosti prostě 40% lidí volí konzervativní nebo nějakou republikánskou stranu. Tyhle lidi nemají absolutně žádný zastoupení. A pokud tady existuje nějaký problém, tak je to tenhle, že prostě polovina populace obvykle nemá zastoupení v médiích a ty média prostě v zásadě konají proti jejich zájmu, nebo jako zastupují zájmy 20% lidí vůči 80% lidí. To je jako v úvozovkách problém, který by měl vyřešit svobodný trh, ale tenhle ten zákon to jenom zhoršuje, protože dál nahrává aktivistickým novinářům, aby ovládli média, kterým nepatří, což je další jako prostě šílenost a to je reálný účel toho zákona podle mě, pokud to tam stále je, protože docela před rokem to tam jako bylo, pokud se nepletu. Děkuji Danielovi a jeden z vás vyhrává jackpot, může položit otázku. Dáma vzadu byla první. Dívka v modrém. Dobrý den. Doufám, že budu mě do toho mluvit, možná blíž. Já jsem se chtěla zeptat, co vlastně může dělat člověk jako úplně obyčejný v situaci, kdy se dostane do situace, že vlastně pociťuje sám na sobě to omezování svobody slova, že chápu na jednu stranu, může být odpověď prostěji volit, ale jestli jsou i nějaké jiné jako konkrétní mechanismy, nebo jestli máte nějaká doporučení, co se dá dělat jako pro obyčejného člověka, protože já nemám přístup do médií, nemám přístup vlastně, nejsem politik a teď zrovna vlastně já osobně jsem v situaci, že mně se prostě líbí projekty Tvořivá společnost a Latra a jsou to projekty, které vlastně mají velmi dobře vědecky vyargumentované, že klimatická změna nemůže být ta antropogenní faktor, že nemůže být vlastně tou hlavní příčinou klimatické změny. A máme problém, že se do nás vlastně opřelo antikultovní hnutí, které nás prostřednictvím médií, konkrétně třeba Seznam zprávy, vlastně opakovaně očerňuje, že jsme sekta, extremistická sekta, proruská sekta. A vlastně teďka jsem v situaci, že prostě zvyknete já jsem úplně... si. Prosím, ne. No, ještě jsem si nezvykla a jsem prostě máma a najednou mi chodí prostě do e-mailu, nebo no, e-mail taky, ale hlavně na Facebook, prostě komentáře nenávistné, výhrušky a co s tím vlastně můžu dělat, protože co jsem se zatím zjišťovala, tak těch možností moc není a i když vlastně, když jsem se dívala, prosím, co je to... Prosím, už k té otázce, jo, díky. Já jenom dopovím, že vlastně i když proti antikultu vlastně je spousta informací z akademické obce, kteří vlastně varují, že to je nebezpečná organizace, která manipuluje médií, tak vlastně ministerstvo vnitra reálně na stránkách má, že spolupracuje s antikultovním hnutím. A ta otázka je, co teda můžu dělat já, kromě toho, že vlastně půjdu volit.
Máte pravdu, že ale na všechno si zvyknout opravdu nelze. Děkuju. Nelze si zvyknout na všechno. Ondřej se chtěl zeptat jako první. Odpovědět. No, děláte to, co můžete. Jste tady dneska a řekla jste to, je tady spolek, který vaše práva chce chránit a pokud jde obsahově o tu podstatu té zelené dohody, no tak určitě se obraťte a myslím si, že zrovna tady v tomto panelu jsme asi zrovna všichni, kteří k tomu Green Dealu přistupují teda dost jako pragmaticky, co se týče programů, takže vezměte si od nás vizitky a udržujte s námi kontakt a po té svobodomyslné stránce se spolkem a po té obsahové s náma. Děkuji. Tak ještě Filip velmi stručně, prosím. Jenom krátce. Když se vám chodí výhrušky, což mi se děje velmi pravidelně, tak já to samozřejmě řeším svým způsobem po svém, ale určitě běžte na policii, protože to je opravdu to nejrozumnější, co můžete udělat, protože opravdu je to nebezpečná věc a fakt se to může dostat někam, kam nemá. A braňte se jejich zbraněmi. Takže určitě běžte na policii, to je první krok. Já jsem byl teďko dvakrát nebo třikrát na kriminálce za to, že jsem napsal něco na Twitter. Co nebylo protizákonné, jo? Takže určitě tam, jako oni se tam velmi rádi pozvou, to je první bod. A druhý bod, opravdu nezbývá nic, než volit racionální, normální lidi, kteří normálně uvažují a mají na to podobný názor, jako vy, že samozřejmě 3,5% antropogenních emisí neudělají to, že tady ohříváme nebo ochlazujeme planetu. Je to stejné, jako když si někdo představuje, že budeme diktovat médiím, že budeme diktovat lidem, co smějí nebo nesmějí psát. Je to úplně stejné, jako když si evropští politici bohorovně myslí, že poručí větru dešti. Takže prostě bojovat a volit normální lidi. Bohužel, jediná cesta. Ještě si moc přeje něco říct, Ondřej, dostal. Ano, pokud po vás takto vyjede státní aktér, třeba ministerstvo s pomocí někoho, tak je to sice jako fakt boj do kopce, ale dá se vyhrát i z obýváku přes nástroje veřejného práva. Pokud vás takto vyjede nestátní aktér, třeba dominantní aktér na trhu médií, tak v takovém případě jo, proti tomu soukromníkovi nemůžete dělat jako limitně nic, pokud to neudělá tak blbě, že ho dostanete na pomluvu a ještě se vám podaří odhalit toho přímého pachatele. Když to udělá chytře a jako vytvoří se jako nějaké místo, které bude vysílat prostě koťátka a štěňátka 3 roky, získá prostě 500 000 sledovanosti, jo, a pak prostě jako vás bude říkat, že jako fakt nemáte pravdu a nikdo vás nemá poslouchat a dopustí se takové pomluvy prostě, jako kde nebude možno to propojit přímo jako s nějakým konkrétním jednajícím, tak ty nástroje trestního práva nebo přestupkového jsou zatraceně slabé. Můžete proti tomu zkusit kandidovat ve volbách, ale tam narazíte na ten samý problém, že ten váš hlas není dostatečně silný. Takže když bude v tento moment dostatečně silný ekonomický zájem, aby se prosadily ty věci, které vám se nelíbí, mně se nelíbí, jo, tak pokud se toho nedopustí státní aktér, nebo pokud to neudělá někdo tak hloupě, aby to narazilo na trestní právo, tak v tento moment je to velice těžké. A to je to, o čem jsme se tady s kolegy z části zhodli, z části nezhodli. Je to velice těžké a já už léta čekám od covidu, kdy se někdo třeba přijde omluvit, ale nevím, jestli se dočkám a pořád běhat na policii taky nejde. Ale Vlastimil Veselý chtěl ukončit tady tento náš politický panel, tak tedy promluv nebo pomlč na věky. Velmi krátce. Já bych to rád zakončil nějak optimisticky, jo, ale obávám se, že to nebude moc optimisticky. Tady se pánové skoro všichni, mám pocit, zhodli, že by bylo jako dobré to regulovat na té naší národní úrovni. Jo. Ale jaká jsou ty fakta? Prostě regulace velkých platform. Česko se vzdalo pravomoci a je to na Evropskou unii, jo, DSA. Regulace mediálního trhu. Tato vláda se vzdala té možnosti a je to outsourcováno nebo delegováno na Evropskou unii. Prosím vás, je to totéž jako s tím migračním paktem. Zase ty pravomoci naše jsou dány na Brusel. Takže všechny tady ty aktivity jako jsou hezký říkat, je to dobrý národní úrovni, ale už je asi pozdě a já se obávám, že to nebude tak snadný, aby ten příští parlament to revidoval, jak vy říkáte, asi možná nějaké revizi malé dojde, ale to prostě bude po těch kručcích postupně a potrvá nám to roky. Takže neposouvejme už žádnou další regulaci našeho vnitřního trhu na Brusel. A běžte volit. Vlastimil Veselý. Milí přátelé, už další otázku bohužel položit nemůžete, ale budete mít kratičkou pauzu, takže si můžete interviewovat tady své oblíbence, kterých jste se na něco chtěli zeptat. Já vám děkuji za pozornost a jenom se chci rozloučit slovy Ronalda Reagana, který řekl, svoboda není nikdy dál od zániku než jednu generaci. Mysleme na to, mějte se hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá. Děkuji vám všem. Děkuji všem panelistům.